slyšíme opakovaně od podnikatelů oprávněné stesky nad tím, že systém podpory je nepřehledný, byrokratický, na všechny se, nebo na mnohé se zapomíná. Mnoho měsíců leží náš společný návrh zákona ve sněmovně. V pátek prošel prvním čtením a vy jste ho chtěli zamítnout v prvním čtení. Ano. A jo, místo, abychom o něm debatovali. Chtěli bychom zrušit sporná opatření, tak ať pan předseda Faltýnek vysvětlí veřejnosti, on nebo někdo z ministrů, proč můžu nakoupit v papírnictví a ne v knihkupectví? Proč můžu nakupovat v hypermarketu a ne v malé provozovně? Proč jsou skoncentrovány úřední hodiny na úřadech, tím pádem se tam dělá víc lidí?